Od 5. do 14. prosince se na brněnském výstavišti konají tradiční vánoční trhy. Návštěvníci mají možnost si ve dvou areálech prohlédnout zboží od více než 400 prodejců, a to za symbolickou cenu 20 korun. Dárky pro rodinu a své blízké sem přišla schánět studentka Denisa Macečková. Od spolužačky jsem se dozvěděla, že jsou tady na výstavišti letos trhy a ještě nikdy jsem tady nebyla. Tak jsem se rozhodla, že to teda vyzkouším, takže bych chtěla koupit nějaké, dejme tomu, nějaké vánoční ozdoby ještě na stromek a něco, co by udělalo, dejme tomu, rodičům nebo prarodičům radost, protože těm ještě nemám dárky. No my už jsme tady vlastně, kolikátej, 15. rok, dá se říct. Na rok co rok je to dá se stejný. Zboží je stejný, děcka jsou některý větší, některý menší, pořád je tady něco novýho. Lidi jsou příjemní, taková atmosféra vánoční je tady. Takže teďka jsem byla v tom prvním pavilonu a přecházím do toho druhého, protože v tom prvním byly hlavně věci typu oblečení, nějaké rohože, hračky pro děti, nebylo to vyloženě vánoční, což se mi moc nelíbilo, takže doufám, že v tom druhém to bude o něco lepší a budou tam i nějaké ozdoby vánoční a já nevím, nějaké speciální vánoční, nějaké svíčky a ozdobičky. K vidění a ke koupi toho bylo opravdu mnoho. Široká nabídka zahrnovala jak svíčky, vánoční dekorace, tak i různé pochutiny. Nákupní čas si návštěvníci mohli zpříjemnit například popíjení svařáku. Ochutnat mohli také nakládanou zeleninu či domácí sýry. Z toho druhého pavilonu jsem absolutně nadšená, protože jsem si tam koupila svařák a takové štěrkátko pro moji těhotnou sestřenici. Já myslím, že bude hrozně ráda, protože nemá ještě nic pro miminko, tak to bude první dárek. A jinak v tom pavilonu byli různí řemeslníci a bylo to strašně fajn vidět, jak tam opracovávají nějaké svíčky a vyrábějí věnce. Nakonec jsem udělala dobře, že jsem šla.